Morči, 7.24, jdeme na první workout, rychlý kardio. Dneska přiletěl ten týpek, co vyhrál soutěž Jedu za Johnem a mám jít na loď, takže boys, jdem na to. Třicet ráno, už tam tady vychází slunko. Teď jsem tady doběhal, boys, první trénink dne, kardio. Je to tak, boys, po několika měsících to tady máme. Přiletěl jsem ten týpek, co vyhrál soutěž, hashtag jedu za Johnem. Přiletěl i s mým bráchou a s mou mamkou, protože mamka se potřebovala nahřát, prej teď v Česku je dost hnusně, takže chtěla jít na sluníčko. A brácha přiletěl, aby mě pomohl tady natáčet. Boys, dneska bude zajímavý den, protože dneska máme jít v jednu hodinu na loď. Teď je 9 hodin ráno, ale já nevím vůbec, v jakém stavu on přijede, jestli vůbec na tu loď bude chtít jít. OK, brácho, tak každou chvilku tady budou. Já jsem řekl bráchovi, ať to natáčí z jejich pohledu, takže... Věřím! No ale on říkuje, co jsem tady... Co se mě děláš, prdel? No, nedělám. Tak co tomu říkáš? Kámo, co to máš na sobě? No, klasický český styl. To je frajer, vole. To je pravý vítěz té soutěže, bráko. Já jsem věděl, že to nakonec vyhraju já. Zdár, kámo. Čau. Jak to šlape. Sorry. Ale dobrý, jako. Cesta byla náročná, já, ale dal jsem to. Musíš se dívat na ten tvůj outfit, vole. Že to se normálně v Česku nosí? Už jsi zapomněl. Ale já mám tady nějaký nákupy jsem ti přivez. No, tady nemáš co jít. Jak jsi dovezl? Já bez kidy. Hele, to bych koukal. Byl jsem v koupu. Používám tašku znovu a znovu, no to vidíte. Nemáš i pražskou, kdyby si zapomněl, jak vypadá Praha. Bráko. No a přijel jsem ti pořádný chleba, hele. Ne. Okay. Tohle vypadá spíš trošku jako bageta, ale mám víc jich jako. Tenhle ti vydrží, člověče. Ty letíš až z Česka, vole, a dovezeš mě tohle. Ty máš druhej. Můžeš si tady udělat pekařství. Jsem v tom videu říkal, že doufám, že mě ten výherce doveze právě český chleba. Hele, těžký, no. Prej, že by to bylo pašování. Ty ptali se na tom za tu mouku a tak... A tady na tom se neptali, co to kurva má. Hele, brácho, my máme jít dneska na loď. A to je jako nějaký problém. No je, no. To je krásný bíl. Hele, nemůžem tady reprezentovat Českou republiku takhle, prosím, brácho. Počkej, ještě bych musel zavolat domů taky. Protože mama má o mě strach, tak jenom... Víš co? Brácho, děláš si prdel? Já jsem si říkal, že ty TikToky máš v nějaké odporné kvalitě, ale jsem si říkal, že to máš, vole, za mašinku, vole. Prostě složitý, no. To máš tady ale vedro v tom Miami. Hrozný. No, kapesníky, no. Po dědovi. Tohle je noční můra. Ne, very nice. Dávám tady další vedra. Věci. A to by bylo dobrý, aby tady byla Airbnb. Abby! Zkusíš mě jinak. Abby? Yeah. Sorry, no, my English is very bad, sorry. No, takže... That's some sweets for you, because you are sweet. Please? Tatranka. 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 Energie na cesty zbalena. Energy for traveling. Okay. Okay. This is my favorite. Sojový řezy. What is it? Some sweet. Milena. That's name. Of our girls. Milena. We have name of some girls. Okay. Dave, this is the best thing in the entire world. Colonada. Milk chocolate. Look at that. Mariánské lázně. It's mine. What's your name? Almost. Our traditional baggie. Yes. This is Prague. Ah. Praha. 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 And I have some because it's Easter. Oh. And oh my goodness! That is not all.
ještě není konec. Oh wow. No, oh. I because I hear you will marriage. Yes, yes. You will marriage. Chleba, chevelery. Chleba what? Chleba chevelery. Wow. This is wedding rings. Wedding rings, okay. For you and him. Bro. And this is my favorite breakfast. Chleba se salámem. Kámo, to si děláš prdel. Chleba se salámem na ušnice. Baby. Whoa. I'm wearing it today. I have one too. That's how big I want my diamond, Benzi. Kámo, tak tomu bys nevěřil, brácho. Jsi vsaď, že jsi první v historii, kdo si tohle koupil, ty vole. What do you think about my Czechy style? I think it's incredible. I feel like you're about to go like in the wilderness. Cute, I love it. Baby, you don't gotta lie. It's okay, we're gonna transform him. No, it's him. Adorable. Okay. Yeah, I have... His fanny pack? This is my phone. Hmm. No, and it's not. I have really? Very, very good games. Do you know Snake? Snake I do game? Know Snake. I used to play this. When? A long time. I'm gonna cry. That is the coolest thing ever. No, brácho, tenhle Mariánek je známější než pravý Mariánek. Celkem crazy boys. Ale já aspoň můžu stát, vole. No a kam jdem teď? Hele brácho, musíme něco udělat s tou tvou hlavou, ty vole. Ty vogo, teď já to mám dobrý. Ty vogo? Ale ne, můj kadeřník sem přijede a něco s tím děláme, brácho, jo? Tak já to radši zakryju. Možná do hola půjdeš, ty vole. To nechci, ale... Protože tady normálně, víš co, barber ti přijede, víš co, v dodávce, tam má salonek pěkně, nemusíš nikam chodit, jenom přijede před tvůj barák, skočíš tam, ti šmikne a jsi zpátky, vole, je to tam nejnej luxus. Proč máme 10.46 a v jednu musíme být na lodi, jo, takže nevím, jestli to všechno stihneme. Steven si tady ještě teď domrdal kameru, takže musíme zajít ještě do Apple Store a koupit mu aspoň pořádnýho iPhone, ty vole, protože tady s tím tlačítkovým, brácho, nevím, jestli to bude zvládat celý trip. To je boží, to je co, brácho. To se směje, to borci, shoutout všem, co tady sportujete na Instagramu, jo, všechno to vidím, vole, jste frajeři. Já na sebe pořád nevidím, takže už ani nevím, co mám čekat. No jo, kámo, to je ono aspoň. To je frajer. Jsou rychlopruhy. To je ono, brácho. Musím, že nohé zakalit, vole, na PS5. Víš co, když tady máš nějaký delší cut, tak normálně tady máš telku, teď je tam kamera na tom, ale můžeš ty přepnout a můžeš tady hrát videohry normálně. My to teď používáme jako stojánek. Kámo, to vypadá hodně na frajera. Hodně nice. Ty vole. Máš lepší jak já. No a teď musíme změnit tohleto. Tak co s tím uděláme? Ne na to, no. Ne na to právě. Dobrý, hele. Sundej ty vole pantofle, nebo co to je? Suchý zip je nejlepší. Ježiško na křížku, vole, to s tebou. Jsi na makaný, ukáž ten tady trička. Nebo jdeme na loď, jo, takže... OK, takže tričko bude potřeba. Se ti nelíbí moje tělo válečníka. Ne, dobrý to je, kámo. Ale ne, aspoň 10 kilo tady nabereš. Jo. Ramínka tady trošku, víš co? Okay. Takhle viděj. Jo. Ale ne, to zvládne, všechno bude. Teď jdem na loď, okay. Trošku, víš co, potřebujeme tam trošku to nabarvit, víš co, nemůžeš tady být tak bílej. Sluníčko hlavně musím. Chybí vitamin D, tady vidím. Mm-hmm. Jo. Takže to opálíme trošku, nabarvíme a pak naberem trošku svalu. Hele brácho, kolik máme hodin, čím jde na to, vole? 11.43, takže máme přesně hodinu a ještě musíme zajít do Apple Store, protože máš Nokia 3310, kámo. Mm-hmm. Učím ti svoje oblíbené boty, jo? Takže skoty. Tak děkuju. Nestupni do hovna, prosím tě. OK. Takže potřebuješ modrý něco. Třeba tyhle, brácho. Víš? Dej to na sebe. Podíváme se, jak to vypadá. Tyhle, brácho. Takhle jo. Žádný ponožky nahoru, vole. Víš, jak si to oblíkáš, to tričko. Viděl jsi to? Ukáž? Dobrý, OK, pojď sem. Ty jsi jistý?
Takže kolik mám na ruce? No tak 45-50 tisíc dolarů. Jednou jsem takhle šel a udělal jsem od dveře. Máš na to třeba nějaký ochranný stíčko? No jo, to je frajer, bráko, let's go. Co máš za telefon teď? No, Motorola. Funguje ti nebo chceš novej? No jako už blbne ten touchscreen, jako by, nebo prostě ta obrazovka, chápeš? Že třeba samo to prostě indikuje dotyky a já vůbec nevím, co s tím mám dělat. Prostě samo to scrolluje třeba a vyplňuje úplně divný zprávy. Ale cool věc je třeba, že s ním můžeš takhle zatřepat a on je nějaký rozbitý, jak když s ním zatřepeš. No tak teď to zrovna nefunguje. Tak se rozsvítí. Tak to je dokonalý, vole. Tak to nevím, jestli ten nový iPhone bude umět, ale myslím si, že brácho, oceníš přestup z Androidu na iPhone. Tak jo, boys. Jo, díky moc. Mega moc dík, splněnej sen. Ale je to upgrade. A to nakonec stříhat mnohem líp teda, si myslím. Tak jo, boys, máme 12.45. Uber tady bude za 3 minuty. Jednu ta loď odplouvá, takže to musíme stihnout, boys. Máme 15 minutek. Musíme pohnout zadkama. Borci, 12.55 a jsme tady. Anta, brácho. Tak to je lipový. Byl jsi někdy v parníku? Ani ne, hele. Spíš na člunu. Na takovém tom gumovém. Ale jsem zvědavý, jak tam s těma lidma budu jako kecat. To mě fakt zajímá, jestli mi budou rozumět. iPhone Pro Max. Co to znamená? No jo. Yeah. Slepený. Myslím, že to musíš se skládat, jo? Tak děkuju. Ale no, nemáš začal, bácho. Odlep to. Tohle je nejlepší pocit, jo? No jo. Wow. Ale normálně nepotřebuješ kejsku, jo? To můžeš jenom takhle drobnout, nic se nestane. Jo, to já radši dělat nebudu, hele. S tou Nokia 3310 to šlo lehce, jo? To jsem spíš rozbil pod hlavu, ale... Byste udělal díru, vole. No, nevím. Přesně tak, no. Co to piješ? Protein. On má nejdražší tekilu, co tady máme. Ale přijde to. Tak Steve, bráko. 5.30 jsme odjeli z té lodi. Co teď jdem dělat? Vůbec netuším. Cvičit. Fakt? Jdeme cvičit? Tak jo, tak půjdem. Musíš mě trošku... Makat. Steven nakalený klasicky, víš jak, ale nemá cvičit prostě. Musím ukázat, že prostě není to jenom, vole, o tom pařit. Tak nějaký drink můžu jako dát. Ale dalšek to však, tak to má být, ale teď právě jsi zapařil a musíme to vycvičit, ale protože... Ale musíš mě naučit, jak jakoby začít. Volám si dát dva drinky a pořád nepřestane mluvit, vole. Ne, Musíš si užívat, ale musíš to pak aj odmakat, takže tak jo, jdeme tak teď do gymu, brácho. Tak jo, super. A musíš mě fakt jako říct, co mám přesně dělat, protože já jsem úplně mimo. Tak boys, máme tady večeři, ale ještě si ji nemůžeme dát, protože jsme ještě neodcvičili, brácho. Teď si tady zaplaveme. OK. Tak se neutopím. Umíš plavat? No, tak jako víceméně. Teďka máme 40 délek, jo, 40 krát tam a zpátky. A nejde nic extra, ale tak víš co. Jo, prsa, kraula, kapříka. Hele, plav dokud můžeš. Jo. Já musím plavat 45 minut a pak se najíme. A řekneme si, vole, jaký jsi měl den. Tak jo, super. Tak jdem na věc. Jdem na to. Zasloužený sendvič. Borci, máme 9 hodin večer, tak jsme se rozhodli ještě zajít do kina, boys.
Tady hodně lidí do toho kina chodí, abyste jej najedli, protože je to kino slash restaurace, takže tady máš stoly. Brácho, předtím, než tady ten movie začne. Je tady zima, ale. Pověs, fakt? Jo, byl jsem si kraťas, aby jste si všichni vzali tepláky, tyjo. Jste mi nemohli říct? Možná bych musel koupit pravý americký tepláky. Když se, vole, než odpovíš na tu otázku, korun, tak nám tady zhasnou, vole. To je fakt prdeli s tebou, fakt. Vážně. Tak, borci. My si tady užít, prostě. Outro, vole. To je relax, brácho. Ale dneska to bylo fakt všechno v topu. Jsem úplně spálený, vypadám jak rajčátko. Takže dejte odběr, dejte like a uvidíme se zítra u dalšího videa, protože on tady ještě bude 6 dní, brácho. Peace out.